Čus, jsme jmenuji Marcek a já vás znám dalšího videa. Dneska si dáme zase Rocket League Sideswipe a nebudu na to dneska sám. Zároveň se tady s Elkem, čus Elko. Čus Marcku. Dneska dáme poprvé nějakou party, dáme nějaký primate dvoječky, uvidíme jak nám to půjde, mega se na to těším. Každopádně než se na to vrhneme, tak si zkontroluj, zamaš u mě odběr. A nejlépe mrkněte i dolů do popisku, kde máte naše sociální sítě, tak to už sledujte, aby vám nic neuniklo. Nově navíc spolupracuji se značkou LG, která mi poskytla dva nabušené monitory, takže pokud by zajímaly LG produkty i tebe, tak mrkni dolů do popisku, kde vám nechám odkaz. No a to nebudu dál kecávat, jdeme rovnou na to, let's go. Co máš vůbec za ranky? Co máš za ranky vůbec na dvojkách? Furt to stejný, jo. Platina 4. Platina 4? Ale první. Jako nehrál jsem to měsíc, no, takže to asi bude. No jasně. To bude docela show. To je pohoda, ty vole, s mým titanovým Octanem, pohoda, ty vole. Já si musím připadat rychle, jak se s ním rozehrát, už to nestěhám. Asi nevím. Tak jsem si chtěl vyskočit v tom freeplay, easy, rozehrané. Přesně, to bylo zase nějaký tryhardy tohle. Však budou, vole, to bylo to platinky na ET. A 160. Pustí nějak blíz, ne, co mi zdálo. Tak jo, pojďme. Dolu, jo, dolu. Okej. Okay. Ty jsi takhle crazy, jo. No jasný, vole. To je v pohodě, mám. Ah. Aha, spadná strana, ale jinak dobrý. Oh shit. What the fuck. Nice. Nechám. Open. Let's go. Nice. Vlaka free. Tady ti to nelíkneš, bro. To nedávám ani v roky to tak. Ty vole, jsi říkal, to vysere. Jde pod dělej, vole. Fuck, fake. To co je? Je. Jo, jo. Dobrý. Počkáme, to je to, já to mám. Co je? Mechanický, jo. Back pass, vole. Ale, a mid? Aha, tak. Má flip, jo, bacha. Bacha. To je dá. Nice. Mám nulu. Já letím, letím. Nice. Nice. Paráda, ty vole. Ty dank. Platinky si nabízím tady. Víš, že tady je to, to je mega jako, vyhráváš o 4 góly a pak najednou si prohrál za 20 sekund. No. To je hrozně rychle comeback, ne? Máš dobrý set? Jo, ty vole, ještě jsem dostal, no bacha. Nice save. Dobrý, pěkně. Pěkně, pěkně. Já čekám zároveň, můžu. Nemá boost. Nice, ty go. Jo jo, to je gól. Ne, ty jsi švrdli. Dobrý, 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 ty zase jo, jo. Jako to je. No, jako. Před. No, já to posledu asi. Jedna má út. Má flip, má flip. Packu, špatná brána. Dobrý, dobrý. Nice. Dank. Hey, babe. What the fuck? Ty jsi největší freestyle, který jsem v životě viděl? Co je? Jsem crazy, vole, víš co. Ty vole. Tak on, nechápu co je to nám, to je tím Octanem určitě. Nice. Použijte kód Marce Krlo. Tak. Právně. Ty jsou šílený, no. To je fě míčů. Ve těma, podle oponentama, podle mě nejsem tak dobrý jako určitě. No, tak jo, to bylo. Jo, pane bože, MVPčko nazdar. No, já to odchytám, že? Jako jo, chytám dobře, ty vole. Goalkeep. Tak když budem vyhrát, tak mám platinu 5? Jako v komentáři mi hodně píšou, jak můžu být tak nízký rank, ty vole, jako. Jo. Jo, jo. Přitom já to jako fakt hrávám čistě, když nahrávám, jako no. To je prostě jako. Já bohužel na to nemám čas, guys, no. Jako asi bych byl dávno větší rank, ale. Jako jsem prostě tak toho dobrý, že bych byl jako dávno grand champ. Jako dávno grand champ, víš co. To řek, tak jako, no. Adam the goat. Jako nechci to říkat nahlas, teda. Jsem to říkal. Věřím ti. Počkej, ale jako Adam se cítí docela. To je nic, to je nic. Nice. Dobré. Ještě jeden. Ty vole, ještě máš jeden. Ještě jeden. Takže má retard. Dobrý, tam a zpátky. Mhm. No tak máš to. Ahoj. Ještě tenhle ten týpek, ale. To je nic. Pod sebe. No, back pass. Ty vole, holy. Nevím, co se děje. Koukám. Ne, nechám to, nechám. Nice. Jsem trošku nervózní. A jsem proletěl míčem, jako. No, kamo. Čekám, že to máš. Jo. Pinch? Ještě, máš flip? Ne, ne, ne. Mám nedojednost. Ty vole. Máš free, máš free. Ne, dám. Taky center. Holy shit, nice, už neměl asi. Vezmu? To je debil.
Takže se Rubek. Co se děje? Rubek a Přubust. Znáš to? Ty vole, ubístina. No way. Ježiš. Prýš, vše freestylu. Máš? Normálně, co těple freestyle. Tak já jdu. Tak jdi. To nic. Nice, safe, pěkně. Ty ve docela dlouho bez gólu, kámo. A. To je docela intenzivá jako. Oh my god, nemaj. Prostě. Ne, to bylo. Víš? Nice. Tak je. Close. No, ale kámo. Jsou nervy. Jako jak jsi měl. Sekund. Děbej. To neříkej. Ale fake. Rád strojím. To je preset? No way. To by bylo crazy goal. Mám ještě? Dávej. Ty vole. Center, já mám full. To piče. Musí to být. Mám. Pojď, ne, oh my god, kámo. Kdybych to mal in jako, holy shit, kdyby to bylo. Ty nahoru, okay. Nebo neradši ne, já to nebudu být jumpo. Nemá to. Pomalu, jdeme druhej. Vlastně nemá flip. Byla ty si. Holy shit, nice. Kámo, ty vole. To bylo mega vygranděný. Nejlepší hra, jako jsem zatím v životě hrál, jako tady na té hře, vole, jako. To byla extrémně intenz. Neříkám nic, jako, o té tvojí střela na čáře, vole. Jako, není to úplně ono, no, jsem trošku rusty, ale tak já to hraju odzadu, chápeš, tou hlavou. No, jo, hraješ hlavou, víš, jak to je. Důležitý. Vím, jak to je právě, no, hraju tak celou dobu. Nahoru, pre-jump. OK. Mám ho na kick-off. Je trošku rozhodil strategii. Má fleba. To je jako, já jsem se dojebal, dobrý. Pocení ruce, víš? Jo, jak mám ty ruce na stole, tak mi to mega close po tom stole už. Mega, no? Close. Jdi in! Ty jsem šílený, šel, ale v týhle hře jako teď. Co bylo tak dobré, předtím mi přišlo. Ne, nebo jít máš, ne? To nedá. No, nice. Jsi dobrý, jo, ty vole. Ty vole. Problém? Ne, nevezmu. Ještě? Do píči, ty vole, to byla ta jeba. Ne, ty jsou hrozný. To dáme. Nahrá na góly. Nahoru. Jo. Pops. To prděl, je tady. To se rádí, jako. Ty vole, nevidím balónek. Pojď. Ježiš, škoda. Prý, to máš to, potenciál. Máš to, že jo, nice. No jo. Yeah. To je ono. Nice, to nice. Jsou ty resety, minuta, to je hodně času. Prdou. A v kůj kick-off je normálně ten krypo. No. Přemu tak, vole. To zregulujeme, pojďme. No, já to jsem na mega fake teď. Kdyfudak nadletěl. Nahoru? Jo. What? Co to bylo? Co jsem to udělal? To byla nějaká golčota. Teďka ne... No. A, to ježiš. Čo, vyletím. Marcku! No. Marcku! Ne, to je to... Holy shit. Já jsem... Dobrý, no. Vysrám je ten speed jump. Podám ještě. No tak se pala, vole. Úplně nejlíp jako. Rotace pod balónem. Jsem tu? No. Podlo. Nahoru jenom, to vymrští. No. Co to kurva? Co to bylo, ká? Nepodíváme se, no bohužel, no. Nahoru? Jo. No, to už blokuje. Můžeš to vzít? Jo. Nice. Ještě mám asi. Pojď. Mám? Nice. Nevěděl jsem to, jo? Já jsem nechtěl. To chtěl secure, no. Tak. Ty by náhodou tam někdo letěl ještě. Půjdu dolů. What? Co je? Komu kdy tam soupeře? What the fuck, ty vole? Jsem nečekal, že bude tak rolovat teda, ale jako. Nebráním se tomu. To je prostě život nejlepších hráčů, no. Cože? To je život nejlepších hráčů, mám moc easy ty hry. Jako jo, no. Tohle se stává, jako. Oni už jdou, oni chodí dolů už, tak to prostě blokuje jenom. Jdi nám dolů. What the fuck? Prosím tě, nedostám z toho gol, že ne? Mám 4. Prosím, chytej, buď god.
Pojď, ty koko. A jsem obráně, kámo, protože... Marcky. Kámo! Pomoz mi do píči! Ty vole! Ty začal ječera opět, já jsem se tam posral, ti říkám, jdu se přemýt, protože tohle... To je to, co se tam zastavilo, kámo, teďka. Ty jsem začal ječet a já jenom mega panika a flipnul jsem na to s celou do brány. Zesru. Že to jsme chytil. Pozor, tyhle 3 win streak. Kámo, jdem dál, vole. Já se toho nebudu se toho bát, že? No jasně. A Merk, to budou tryhardi, actually. Totálně, jako. Nice. Máš to? Jo. Vy se vyserou. Vysrali se. Nahoru! Vole. Bitch crazy. Oh, cože? Vítej, kamo! Tohle. Máš čas? Yes. Nice. Ty vole. Co tam pop, to bylo insane. Počkej, mi se odpojilo sluchátko. Tyba, netrefím balón. I'm here. Já to mám, to mám. Well. Dobrý. Oh ne, to God. Jsem vysral, to jsem mohl jako si nabídnout jako hodně. To, já jsem pak šílen, jo. Ještě vemu. Jo, pojď. Nice. Chci musím odpojilo sluchátko. Tyba, jak vypadlo good úplně. Old ball chaser. Hraješ? Můžem. No. Hra. Ty vole, kámo, no. Nice. Pinch? Oh, shit. Close. To pre-jump na save, nemě to. Kámo, musíš. Nice, pěkně. Dobrý fake, holy shit. Ah. Blok? No. Mám nulu. Máš to? Nice. Já jsem vytrolil. A nice, na tebe. No. Nice. Kámo, nice, my jsme dobrý, vole. Ne? Jako. My jsme mega dobří, jako, my si zase začneme mnohem všechny, ty vole. Připomínám, že hráme oba dva na mobil, guys, jo, takže... Insane. Já to teda zkoušel, nebo já jsem to pak přes switchnul na kontroléra, ale kvůli tomu už dostal hej, tak... jsem to... vrátil na mobil. Dostal bys za jedno, ale dívej, jak to roluje, kámo, mobil je... No, mobil je cesta. Nedám ti... Nedám. No ale clean, 4-2. Kámo, clean, jako hodně. No, platina 5? Gol 2? Tak ne. Nabídnu se jako, v pohodě. Tak dá bych ještě poslední. Ok. To je jak skripty to jako. 5 her v zadě vyhrát, já jsem čekal, že 5 prohrajeme. Ne, jako minulé, co my jsme už jenom zkoušeli natáčet, ale bohužel to nevyšlo. A pro Mačko, proč nám to nevyšlo? Dostávali jsme bídu a... Prohrávali jsme, jako to by se prohrávali, tak? Jo, jako tam prohrávali, to video nevyšlo? No, skoro. ne, nedával jsem zvuk, no, bohužel. Je to tvoje. Dám, oh, ty vole, mám ten dunk, vyšel, no. Pojď ty, nice. Oh, no fuck. Počkám to hitne. No. Já to vám na tom. Jo. Pojď. Ty vole. No. Oh my god, máš. Pustí, nice. Nahoru? Já blok, no, já nemůžu. Ok, já pravám. Oni normálně bránějí ty lidi, jako jenom. Oh, no tak tohle neubrání, to moc nejde. Tohle neubrání, jako. Marisa. Marisovi to moc nejde, ty vole. Bajíčko. Nahoru? To dám. O ne, jdeš, to je hardy. Aha. Mám? Máme oba. Já netrefím balón. Ty vole, to máš štěstí. Má flip? Má, ne? Myslím, že ne, už to má. Dobrý čas. To je jako by, jak jsem to mohl netrefit, ty vole. Dívej pod lahu. Popoj. Ty vole. Bacha má flip, jo. Jo, pojď. Nice. Double? To no, jako, neměl jsem flip jako somehow, ne? Nahoru jenom, na něj? Já čekám. Closed, ježiši. No. Nemůžu. By mi to vysadalo. No. Tak počkej, ale jako mohli by to mít štef, já no čas. Way! Já nemám boost, no. Ty vole, že by... No. Aaaa, jsem tohle moc vysoko. Come on, tam. Nemaj boost! Dávám. No! Víš do prdele. Nechám. Jo. Close. Jo. To je druhý bubule. No, to máš ale mega freestyle. Friday, tak. Nazdar. Pošli ale tak jako... No hej, to týpeček netrefí míč. Sorry, dobrý. No a je to. A do mě? No, jo, super. No, to je play. To nemají, vole.
úplně nevím, co se tady teď jako děje. No, saveu, saveu. Spolu. Jo, spolu. Ty vole, pátá vyhra v řadě, kámo. Guys, tohle video si to zaslouží alespoň minimálně 500 lajků za těch 5 výher. Pojďte tam poslat pro další part, kde dáme dalších 5 vínů třeba. Uvidíme, když se bude dařit. Já neprohrávám. Jo no, neprohráme. Jak ty? Já taky ne. Ne? Ne. Já nevím, jak ti to jde v tom solo grindu. Nesledoval jsem, ale tak climbíš teď zase. Poslední, jako v posledním videu, kde jsem hrál s Titanem Octaneem, tak jsem taky neprohrál, takže. A nakonec videa, guys, ještě než končím tohle video, tak si ještě otevřeme mystery item, to jich mám zapomněl, máme tady free item. Super, mají boost, velké kytičky, to jsem vždycky chtěl, a potom rocket pass. Máme tady dvě bedny, které jdem rovnou otevřít. To nám padne, pojďme. Dvě věci, které už mám, no, takže. Stripes, ok. Coiny a silver bedna. Vole, nejhnusnější klad jsem když v životě viděl, jako. A challenge tady mám nějaký, ještě to asi nic nebude už. Či? Jo, 7 coiny a nějaký XP. OK, that's all. Guys, pokud jste si video užili tak jako my, tak určitě nahoďte like, jak jsem říkal, těch 5 lajků by bylo super pro další part. No a dole v popisku, jak už jsem říkal na začátku videa, máte naše sociální sítě, to určitě sledujte, aby vám nic neuniklo. A samozřejmě i ten odběr pro více videí a mega mě takhle podpoří. Takže děkuju moc, že jste koukali. My se vidíme zase příště u dalšího videa. Mějte se krásně a čus! Čus!